Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u speciálního dílu, který jsem se rozhodl natočit při příležitosti dosažení 100 odběratelů na kanále, jak můžete už tady vidět. Je to takový první větší milník, kterého se mi to povedlo dosáhnout, takže jsem se rozhodl natočit k tomu tady to speciální video. Video bude rozděleno do dvou částí, přičemž ta první část se bude právě tady spíše zaměřovat na ten kanál, budu říkat nějaké plány do budoucna, jaké plánuju série a tak. No a v té druhé části, která teda asi bude výrazně delší, tak bych dal gameplay z Castle Strikeu, ať tady máme taky nějakou hru. Je to z důvodu, že právě jeden divák mě už před nějakou dobou žádal, jestli bych nemohl natočit ještě jeden díl z Castle Strikeu z volných her, kde bych se dal 1v3 proti nejtěžším botům na velké mapě, protože už jsem tam hrál něco podobného, ale na malé mapě, kde je to mnohem jednodušší, takže teď bych se o to měl pokusit právě na velké mapě, kde to bude trošku těžší. Zároveň jsem tu hru už asi skoro půl roku nehrál, takže toto ještě stíží, takže by to mohlo být docela zajímavé i třeba pro ty z vás, které samotný Castle Strike za stolik nezajímá. Teď už teda k té první části, co se týče toho kanálu, tak nejprve bych vám všem moc poděkoval za tu podporu, kterou mi tady dáváte, ať už teda ji ukazujete přímo v odběrech, nebo i pokud jste třeba nedali odběr, jenom se tady koukáte na videa, tak vám všem děkuju. Děkuju těm, kteří tady zanechávají lajky, protože když prostě na nějakém tom videu vidíte, jak tam lítají ty palce nahoru a vidíte, že to někomu líbí, tak to samozřejmě hodně motivuje k nějaké další tvorbě a máte potom větší chuť do toho jít zase něco dělat. Zároveň moc děkuju těm, kteří tady zanechávají i nějaké komentáře, ať už jsou to komentáře nějakého konstruktivnějšího rázu, kde dost často mi třeba radíte v nějakých hrách, jak přesně funguje nějaká mechanika dopodrobna, nebo doplňujete to, co jsem říkal, aby to bylo správnější, detailnější. Toho si určitě moc vážím a rád se tady ty zajímavé věci sám dozvím. Potom taky dost často tady zanecháváte zprávy typu, že díky tomu, že jste viděli to video, tak si tu hru sami rádi teď jdete koupit a znovu zahrát po letech. Takže to mě samozřejmě taky moc těší, když vidím, že to má nějaký reálný dopad ty videa, že kvůli tomu si třeba znova jdete zahrát nějakou tu skvělou starou hru, které tady tedy převážně točím. No a potom samozřejmě mě potěší i ty klasické komentáře, kde jenom napíšete, že se vám to líbilo, ať pokračuje a takhle. Tak to samozřejmě každého tvůrce zase motivuje v nějaké další tvorbě. K těm samotným videím, tak jaké mám plány do budoucna? No tak nejdříve bych se kouknul trošku do minulosti. Asi jste si všimli, že vydávám videa jakoby v liché a sudé dny. Tím myslím, že vždycky jakoby obden nějakou konkrétní sérii. No a k tomu v ty druhé dny obden zase vychází nějaká jiná série. Dělám to z toho důvodu, že jednak většinou, řekněme v ty liché dny, třeba vydávám nějakou delší sérii. No a v ty sudé dny k tomu paralelně dávám nějaké kratší série, proto aby třeba lidi, které nezajímá tolik ta další série, tak aby pořád měli nějaký nový content, který třeba můžou sledovat. Ve stejném stylu bych se to pokoušel dělat i dál. Mám tam teď právě připravenou jednu hodně dlouhou sérii na hru Král Artuš, celým názvem teda King Arthur The Roleplaying Wargame. Mluvil jsem o té hře trošku teď v posledním náhledu, co jsem dělal právě na hru King Arthur Knight's Tale, což je nová hra. Tak tady ta, ze který tam bude ten dlouhý průchod, tak to je hra z roku 2009, takže už trošku starší titul. Je to něco ve stylu Total Waru, akorát je tam mnohem větší fokus na příběh, je tam hodně příběhových questů. Takže na to mám právě takhle tu delší sérii. No a k tomu paralelně zase bude v ty, řekněme, liché dny vycházet spoustu nějakých kratších sérií. Mám tam už teď připravené hry jako Narnie, Prince Caspian, což je taková akční adventura, bojovka podle filmu. Potom tam mám nějakých dalších pár dílů ze série Rally Championship Extreme, která už tady asi před 3/4 rokem vycházela, ale mám tam nějaké další díly, zase trošičku něčem jiném. No a potom mám v plánu taky předělat sérii Pán prstenů Návrat krále, což byla jedna z mých úplně prvních sérií tady, jenže jsem velice chytře tam nevystříhal prostřihy z filmu, které se tam dost často nachází v té hře, takže asi třetina těch dílů tam má zaškrtlou stížnost na porušování práv, což ono to ty videa úplně nestáhne, ale omezí to nějaký viditelnost minimálně v nějakých zemích, nebo nevím, jak přesně to funguje, ale zkrátka je tam s tím trošičku problém. Zároveň tím, jak je to jedna z prvních sérií, tak má dost špatný zvuk, obraz, komentář, takže ta série si zaslouží přetočení už jenom z těch důvodů. A ještě když jsou tam ty problémy s těmi právy, tak je to o důvod navíc, takže na to se můžete těšit. No a potom samozřejmě, když vyjdou nějaké nové hry, tak ty bych tam taky rád zařadil.
Určitě mám v plánu udělat něco na Age of Empires 4, které už jsou vlastně potvrzené, že mají vyjít. Dokonce to mám už i zakoupený, takže jakmile to vyjde, můžu rovnou začít hrát nějakou kampaň a z toho udělat nějakou sérii. Potom bych velice rád udělal nějakou sérii na hru Knights of Honor 2. Mám tady na kanále sérii na Knights of Honor 1. Teď už tady rovnou můžeme vidět první díl. Je to jedna z poměrně úspěšných sérií, takže očividně se vám to líbilo, snad se vám bude líbit i ta dvojka. Otázkou je, jestli to vyjde opravdu tento rok. Není tam totiž ještě uvedené přesné datum, zatím je pouze řečeno, že to vyjde v roce 2021, což může znamenat, že to dost možná posunou, protože další hra, kterou jsem měl v plánu udělat, tak byla Total War Warhammer 3, kde jsem měl v plánu buď to udělat celou sérii, nebo udělat minimálně nějaký ten náhled na hru, ale oni oznámili před pár dny, že ji posouvají z roku 2021 až na 2022, takže to když tak až příští rok. Jinak určitě se ještě můžou objevovat právě náhledy z her, jak můžeme vidět třeba tady. To jsem začal tady, nevím, poslední 2-3 měsíce dělat, že místo toho, abych dělal celou sérii z nějaké hry, tak pokud je ta hra nějakým způsobem kratší, že je to třeba online hra, kde je nějaký repetitivnější obsah, nebo by byla extrémně dlouhá, že na nějakou sérii by to bylo šílené dělat, tak z toho udělám prostě nějaký kratší náhled, kde ukážu nějak ten gameplay, vysvětlím, o co tam jde, snažím se tu hru prostě ukázat v nějakém tom jednom dílu, po případě, když je to nějaké hodně úspěšné a takhle, tak potom z toho natočím i nějaké další díly, jako bylo třeba v případě tady hry Imperium, kde jsem udělal náhleďák, měl docela dobrý views, dobrý komentáře, ohlasy, tak jsem potom z toho natočil osmidílnou sérii, která byla taktéž poměrně dost úspěšná. Takže určitě by měly přibýt nějaké nové náhledy, když bude nějaká hra, která mě zaujme a budu se cítit na to i natočit. No a to by mělo tedy pokrýt tenhle rok. No a co se týče příštího roku, tak tam je to trošičku problematičtější, protože tam budu muset řešit věci jako státnice a bakalářku, takže budu mít o hodně méně času, takže tam bych spíš z tady toho konceptu, kdy vydávám video prakticky každý den, tak bych asi přešel na koncept, že bych vydával video to jenom obden. Po případě, kdybych měl fakt málo času, tak bych to třeba snížil na nějaké 2-3 videa týdně, ale to bych potom viděl podle potřeby. Určitě nechci s tvorbou úplně přestat, rád bych vydával videa aspoň v nějakým pravidelným konceptu, ale samozřejmě záleží na tom, jak to půjde. Jinak budu moc rád, pokud mi tady zanecháte v komentářích případně nějaké tipy na nějaké hry, které třeba vy máte rádi, které by vás zajímaly, kdybych třeba nějakým způsobem natočil, nebo na to udělal nějaký ten náhled nebo něco. Určitě nezaručuju, že ty hry opravdu odehraju, ale minimálně se na to kouknu, projedu to a když tam budou nějaké hry, které mě zaujmou, tak je dost možné, že se tady v budoucnu někdy objeví. Jinak ještě teda v delším horizontu, což teda určitě nevyjde tenhle rok, ale může to jít třeba v příštím roce, tak tu mám nějaké další hry, například strategie jako Caesar 3, Majesty 1, 2, nějaké další díly z Age of Empires 2, možná Age of Empires 1, Warcrafty 2 a ještě spoustu dalších věcí, které teď určitě jsem na ně zapomněl, ale mám toho poměrně dost, co toho mám v plánu udělat, ale času je samozřejmě omezené množství, takže si to takhle rozkládám, ale aspoň mám co točit do budoucna, takže se nemusíte bát, že by v nějaký dohledný době tady měla ta tvorba skončit, samozřejmě pokud se nestane něco hodně nepředvídatelného. Takže to bude asi všechno pro tady tu první část. Ještě klidně se určitě v komentářích zeptejte, pokud vás zajímá něco dalšího, co jsem nezmínil. Jinak vám všem ještě jednou moc děkuji za tu podporu, kterou mi tady dáváte, ať už teda tady zanecháte přímo ten odběr, nebo i pokud jste jenom diváci bez odběru, ale pokud jste třeba pravidelnější diváci a nemáte tady ten odběr, tak budu moc rád, pokud mi ho tady zanecháte. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady budete zanechávat nějaké ty lajky, po případě budete psát komentáře. Protože všechny tady ty věci, tím jak to boostí ten kanál, tak to zvyšuje nějakou šanci na to, že to ukáže ten kanál dalším lidem, že nějací další lidé se o tom dozví, dostanou se sem a rozšíří to tu komunitu a mě to samozřejmě moc pomůže. Zároveň mě moc pomůže, pokud ten kanál někomu doporučíte, máte třeba známé, které si myslíte, že by to mohlo zajímat, tak pokud jim o tom kanálu řeknete, tak to bude taky skvělý. Takže všem vám moc děkuju a já se přesunu na tu druhou část. S vámi, které to příliš nezajímá ten Castle Strike, tak se už teď rozloučím, budu se na vás těšit zase někdy příště.
No a pro vás, kteří se jdete koukat i na ten gameplay, tak jdeme na to. Takže už jsme v samotné hře, dáme tedy jednoho hráče, poté přizpůsobení hry, jméno setkání, třeba 1, 2, 3, to je asi jedno. Dáme tu mapu nějakou velkou, jak jsem říkal. Tady mapa pro 4, je tu docela hodně. Tohle vypadá docela zajímavě. Je to velká mapa? Je to velká mapa. Jsou tady takovéhle bloky. Asi proč ne? Tak zkusíme ztracený svět. Dáme získání hradní věže. Jo, ono se mi to resetovalo. Skvělý. Počátečních zdrojů hodně. Maximum vojáků. Tady všechno, ať se nahraje. No a jdeme na to. Tady dáme počítače. Přičemž dáme jim všechny tři národy. Tady tomu dáme žlutému, dáme jim barvy stejně jako to mají v kampaních. Já sám budu klasicky zelený. Vezmu si Němce, protože je to takový, já nevím, podle mě nejikoničtější národ. Asi ho mám možná i nejradši. A zároveň bych teda řekl, že je možná trošku slabší podle těch her, co jsem hrál posledně, ale těžko říct. On je to docela dobře balancnutý, takže každý národ má něco. Takže to je asi jedno. Handicap 0%, aby byli nejtěžší ti soupeři. A skupinu jim všem dáme 2. Takže to by mělo být všechno, no a můžeme se na to rovnou vrhnout. Tady už máme načítací obrazovku s Torvaldem. No a jsme rychle ve hře. Takže rychle naklikám nějaké vesničany. A první stavby. Jsme tady někde vpravo dole. A mně se resetlo nastavení vzdálenosti kamery, jo. Že jsem se nemohl odzoomovat, tak. Můžeme vidět, že ta plocha na tu stavbu je asi o něco větší, na těch velkých mapách je fakt velká. No a teď jediné, co se snažím udělat, tak je, že si rychle postavím tu studnu, no a pak bych rád se pokusil, stejně jako když jsem to hrál posledně, tak jednoho z těch soupeřů zabít. Tady vypadá, že nějaká placka, kde mohlo být území. Je to na té kratší straně, nebo je dost možný, že je to čtverec a jenom nějakým nakloněním, nebo prostě se to zobrazuje jako obdélník. Nebo tím, že ta hra je roztáhla, protože nebyla dělaná na této rozlišení, těžko říct. No, teď jsem se samozřejmě trošku zdržel, což je chyba. Rychle kasárnu. Přemýšlím, jestli to je průchozí, nebo jestli tam díra. Pá to nějak zvláštně tahle mapa, no nevadí, uvidíme. Já tady tu mapu moc neznám, no očividně určitě nebudeme mít vesnici za městem, což je vždycky nepříjemný, protože nám ji tam můžou přepadnout a zapálit, takže si budeme muset hlídat vesnici. No aspoň to bude o něco těžší. Pošlem tady vesničany jako zvědy, aby tady proskoumali, kde se dá těžit. To doufám, že se dá těžit někde poblíž, jestli to ta těžba někde úplně v háji, tak to bude trošku problém. No ale všechno za chvíli uvidíme. Každopádně teda, jak jsem říkal, pokusím se jednoho okamžitě vypnout, stejně jako když jsem to hrával posledně na té malé mapě. Protože prostě tím, že se zbavíte nějakého soupeře rychle, tak získáte ohromnou výhodu. A zvlášť když jste 1v3, tak prostě ti tři soupeři by vás strašně přejeli, kdybyste se o ně rychle nepostarali. No a zatím nemůžu nikde najít jako místa na těžbu. A ono je dost možný, že budou nějaký společný někde uprostřed. Jo, tady už ho vidím. Tady mám těžbu rudy. Těžba rudy. A je tu těžba. A je tu těžba kamene i. Takže můžeme asi udělat tady. No, buď tady je hodně prostoru, anebo si to nacpat sem. Já bych to radši začal spát sem, protože jestli se mi podaří toho nepřítele ze spoda zabít, tak by to mohla být docela krytá ta vesnice. Samozřejmě, teď jsem už ztratil hromadu času tím, že tady takhle zkoumám. Hledám, kde vlastně budu stavět. No každopádně ten čas můžu využít a můžu zatím stavět další budovy. Třeba tohle. Tady jste pěkný plácek a on je tady brod, takže tady byste to dalo docela dobře bránit. To je tam očivně na to myšlený asi, aby se to stavilo tam. Ale tak to, kde oni na to myslíte, mi docela hodně jedno. Já si to postavím, kde se to mě bude hodit. Ale samozřejmě ztrácím teď hromadu času. Já tu mapu neznám, takže nevím, kde je ta ideální pozice. Je možný, že to je skála, i když vypadá to, že ne. Tak je možný, že to bude úplně zalesněný, že tam taky stavět nepůjde. Takže on do nějaké míry jde stavět i mezi těmi stromy, myslím.
No ano. Takže tak to nacpeme sem, jo? Tady je fakt jako velký les. Ale tak to prostě nacpeme do toho lesa, to město. A možná se dá stavět zatím. Jo, dá se tady stavět za těma hradbama trošku. Tak ono je to úplně ideální. Ale myslím si, že nějakým způsobem to i mohlo. Takže... A no tak, vrát se zpátky. Nebo že bych stavěl úplně tady. Koukou si můžeme stavět klidně úplně tady, tak. Takže tady začneme stavět a potom se tady uděláme ty těžby jenom, to už je jedno, to se bude nosit tam. Tady máme potom i hromadu stromů, takže budeme relativně krytý blízko hradeb, což je fajn, i když jsem se tím teď dost na začátku zpomalil. Mezitím se tady začnu dělat okamžitě oběti moru, na to z jednoduchého důvodu, protože mi je jasný, že zatímco já se mu mlátit s tímhle, tak na mě můžou zautočit i soupeři z druhé strany. Takže si tady udělám pěkně na tom brodě takovou malou skupinku těch obětí moru, aby to tam bránili. No a mezi tím už tady jdu mlátit s Francouzem a očividně tady utočíme na Francouze, tady mají území. Což samozřejmě jejich vesnička mě moc nezajímá, mě zajímá dostat se k jejich kasárně a zrušit jim výrobu jednotek. Samozřejmě, když se dostanu mezi jejich vesničany a zabojím vesničany, jak je taky vždycky dobrý. No oni to se samozřejmě hlídají, jsou docela chytrý, ale já mám těch vojáků tady víc. Aspoň doufám, takže bych to měl zvládnout. Tak, tady to je fajn, že se postavilo a teď už jdeme teda stavit samotné město. Já to zkusím trošku víc roztáhnout do šířky. Uvidíme, jestli mi to potom dovolí stavět někam dál ty domy, nebo jak to bude vypadat. Tohle může být třeba tady. Co se týče hutí, hutě potřebujeme dát sem. Co se týče kameníka, toho potřebujeme dát někam semhle, tak. Dřevorubce, toho můžu dát úplně kamkoliv tady v tom lese, takže to je nejjednodušší. Jenom tam potřebuji pozat nějakého spotera. Náměstí. Vylepšení populace, vylepšení tohodle a potřebujeme krčmu určitě. No jak to vypadá tady? Já jsem se o to moc nestaral a možná to byla chyba, protože očividně se mi tady ty vojáci moc nenastakovali. Jakože nějak ho tady zdržu, ale umírá nám to tak jako 50-50, což jemu snad u toho umírají vesničani, což samozřejmě pro mě by byla výhoda. Já potřebuji ale si udělat pár vojáků, který pošlu před jeho kasárnu, abych prostě se zbavil jeho výroby. Potom tady můžu ničit vesničany, to mě teď nezajímá, on má surovin dost. Jeho nějaký suroviny z vesničanů nezajímají, takže to, že mu zabijem vesničany, mu je téměř jedno v tuhle chvíli, co se projeví mnohem později. A naopak on může těžit z toho, že mu neruším výrobu jednotek, takže já se musím rychle jít postarat tady o ty vojáky. No pak by to mělo být výrazně jednodušší, ale vidíte, že ta mapa je docela dlouhá. Takže je docela problém tam takhle někam pušovat, trvá to dlouho. Tady stavím kovárnu. Zapomněl jsem na toho dřevorubce, nebo ne úplně zapomněl, ale jsem ho chtěl právě postavit někde takhle víc v tom lesíku, třeba tady. Můžeme už asi postavit půlku vesničem na to, ať začnu těžit, protože suroviny budeme potřebovat a stavě toho už tolik nepotřebuju. Samozřejmě tím, že jsem zapomněl zrovna na dřevorubce, tak jsem si nemohl udělat výrobnu luků a nemůžu dát lučišníky, což je velká ztráta, protože je budu moc později zapalovat. Zároveň jsem si zapomněl udělat rychlejší výrobu jednotek, což je hodně důležitý. Takže to mě taky stížilo ten útok, proto tam nejsem schopen si pořádně nakumulovat nějaký větší množství vojáků. I když vidíte, že teď už jsem to tady tak nějak jako kumulnul. Zároveň tady už můžu posílat vojáky do toho jejich vesničky, protože toho tady mám dost. No teď už je to v pohodě, teď on podle mě už nemá jak se tady z toho dostat. Maximálně ještě pošlu tady pár šermířů před jeho věž, aby nemohl dělat ani vesničany. Šermířem asi tady hlídám, aby nemohl dělat vojáky. No a je to v pohodě. To už je v klidu. Jo a ze zhora vidíte, jak jsem říkal, tady mě někdo útočil. Ty oběti moru tady něco defendili, takže správně jsem tady udělal u toho brodu. Je dobrý, že tady mám jako brod. Jeden tady, druhý tady. Takže se na nich můžeme bránit. Samozřejmě oni nepřátelé můžou chodit i tudy a tam je potom přepadou tu vesnici, proto já jsem ji radši šoupnul až takhle úplně na kraj, aby byla přece jenom něco ještě krytější. Tak si uděláme dílnu, já doufám, že tam nebude se plíst těm hradbám v tom růžku, ale snad ne. Kostel, nebo opatství, nebo jak se to jmenuje, to je v zásadě asi fuk. Tady výrobnu lučišníků, stáj zatím nepotřebuji, vojáky vyrábím. Můžu udělat radši pár ještě tědlech navíc. Radši i tědlech.
A už tady zase jsem zapomněl udělat tohleto, meče jsem měl vylepšit, protože tam mám tady ty vojáky vepředu, tak ať jsou co nejlepší, suroviny na to mám. Tady, tady. Aha, potřebuji se dostat co nejrychlejš, tohle ne, protože se potřebuji dostat co nejrychlejš k těm zápalným šípům. No a hlavně potřebuji začít dělat ty lučišníky, protože ty budou důležitý. Takže jim tady dáme seřezací bod, ať chodí sem. No tady vidíte, že on se tam trošičku osvobodil, jak jsem tam neposílal další vojáka, abych tu málo. Takže tam hned pošlu další tady posilu a mělo by to být úplně v pohodě. Vesnici jsem mu vyklidil, všechno co vyrobí, tak mu tady kosím, takže týpek nemůže dělat nic. On se prostě nemá šanci tady z těch kleští dostat, pokud mu nepomůžou spojenci. A vzhledem k tomu, že to nejsou živí hráči, ale počítači, tak si nemyslím, že je napadne, aby si pomohli. Tak já tady udělám takovou speciální věc, kterou většinou nedělám, ale uložím si to. To je jenom z toho důvodu, že já to natáčím už asi na třetí pokus, protože mi ta hra třikrát spadla. To včetně toho, že jsem se snažil to i přeinstalovat tu hru a spadla mi stejně. Vůbec netuším, čím to je. Samozřejmě, když jsem tam hrál třeba ten nejdelší pokus, trval asi 3/4 hodiny a pak to spadlo, tak to prostě člověka zamrzí ten čas, který do toho vložil, když je k ničemu. Takže se tady budu saveovat zhruba každých 10 minut a pokud to spadne, tak si jen načtu ten save a dohraju to z toho saveu. Takže omlouvám se vám za to, že tam uvidíte ty savey. Já fakt netuším, čím to je. Pravděpodobně je asi pomohla přeinstalace Windows, protože předtím ta hra fungovala úplně v pohodě, když jsem to zhruba před tím půl rokem nahrával celou kampaň. Tam jsem s padáním problémy vůbec neměl a teď najednou začalo padat. Nebo vyšla nějaká nová aktualizace Windows, která tam něco změnila, to je taky možný. Já mám v počítači Windows 8, na kterých jsem třeba natáčel Krále Artuše 1, o kterém jsem mluvil taky vlastně v té první části, který má zanedlouho začít vycházet. Tak to jsem taky musel točit na Windows 8, protože ten na desítkách taky nefunguje, k tomu to potom budu v té samotné sérii říkat víc. Tak jsem si říkal, že na těch osmičkách bych zkusil natočit i ten Castle Strike, když jsem s tím měl problémy tady na těch desítkách. No ale tam zase jsem měl problémy s OBSkem, že to pořádně nebralo tu hru. Protože osmičky to zase mají prostě nastavit nějak trošku jinak, takže jsem se vrátil zpátky na ty desítky a zkusím to tady s těma savama. Takže to jenom proto, abyste věděli, proč to budu asi častěji saveovat, než jste třeba byli zvyklí v těch předchozích dílech. Tak, já tady teď se prostě snažím jenom dělat tak nějak všechno, co můžu, protože chtěl jsem říct, že surovin mám dost, ale mě došlo dřevo? Proč mi došlo dřevo? To je zajímavý. Já nevím, proč mi došlo dřevo. Uděláme šermíře, ty dřevo nestojí. Protože jako těžím hodně, těžím rovnoměrně ty suroviny, dřevo by podle mě nemělo mít žádný extra důvod, aby docházelo víc. No, tak nevadí. Co by vadilo, kdybych si zapomněl udělat hradby a někdo mě tady napad. Takže já rychle udělám aspoň takovýhle základní čtverec. Hodím sem nějaký hradby, teda hradby taky, ale brány. Udělám si tady výstupy do všech těch směrů, tak, tak. To asi v zásadě zatím stačí. No a dáme to takhle postavit. Mám už vylepšený cimbuří, což je fajn, budu si moc udělat hned za chvíli věže. Ty hradby spíš potřebuji, kdyby tady náhodou soupeř začal pušovat trošku víc, což se nezdá. Přičemž tady už jsem ho začal konečně zapalovat, takže tenhle už je za chvíli tuhej a bude to hotový. Takže okamžitě jeden soupeř pryč, což je vždycky fajn. Já si teď přemístím seřezovací body z těch kasáren. Vůbec ty kasáry nevidím. Tady dám všemu, ať chodí sem, protože tady je nějaký průsmyk, mohli by odsud chodit potenciálně další nepřátelské síly, což bych velice nerad, aby mě překvapili. I když ono to vypadá, že spíš zatím chodí odsud. Ale teď vidíte, jak se nádherně hodí právě ty oběti moru, které to tady docela účinně zdržují, brání. Protože je docela hodně, ne protože by byli silní, ale... Takže to tady zdrží, než já vyřeším nějaký jiný věci důležitější, co mají teď přednost a... Pak se o tohle půjdu starat. Tady už dávno měl být turné, abych si mohl udělat nějakého hrdinu. Tady měla pokračovat pokračovat výzkum střelného prachu. Já jsem neudělal tohle vylepšení, tak možná kvůli tomu má méně dřeva. Nebo ne, možná určitě to je jedna z věcí, co vám sníží dřevo, když si nevylepšíte rychlost těžby. No a... Co já teď? No já teď čekám, že to je podpálej, upálej. Prostě mezi nimi vyrábí nějaký další vojáky, ale to mám hodně víc vojáků, než potřebuju podle mě, takže já si ty vojáky stáhnu sem. Protože zatím je to asi to ještě potřeba nebudu, ale pomalu to tady vypadá, že
Na ně přijde čas. Takže hře zbytečně tady nechci plítvat, oni tam teda trošku pomře na ty střelce. Ty oběti modu neumějí běhat, takže nejsou proti střelcům úplně ideální. Ale zase jsou takhle vnímám tolik, že mi nevadí, že o ně přijdu. Geoffrey de Colm. To pošleme. Pošleme sem. Koukám, co tady, já tady čekám, jo, mohu bych nějaký kušínky, co docela fajná obranu, kušínci, lučišníci, fajnová obraná jednotka, seřazovací bod tady, samozřejmě nějací, nevím, šermíři, plus halapartníci, taky docela základní jednotka se vždycky hodí, můžu udělat pár mnichů, to se taky může hodit, zlepšíme, aby líp healovali, když už je chci dělat, tohle potřebuji na varhanová děla, což je vlastně asi ta největší výhoda Němců, podle mě ve vojácích máte trošku nevýhodu, jste máte skvělý obou ručky, ale ty dlouhé luky u těch Angličanů nebo paladinové v kombinaci s křižáky u Němců, u Francouzů mi připadaly trošičku zajímavější než ty obou ručky, ty obou ručky jsou číselně strašně silný, ale nemáte útok na dálku, nejste jíst tak, že si pro někoho rychle nedojedete a trpíte hodně na nějaký arkebuzíry a dělá takhle. Ale máte teda výhodu těch varhanových děl, které jsou podle mě silnější než ty splash katapulty a splash balisty těch dalších dvou národů. Takže na tom bych to rád pokusil trošku postavit, samozřejmě vždycky se hodí, když takhle, jak se mi povedlo, jsem se zbavil toho jednoho soupeře. A no, to je možná jednoho lučníka klidně nechat, až to tady pálí, to je mi dost jedno. Zbytek už si stáhnu jinam, protože tady ty vojáky nepotřebuju a tady očividně se snaží žlutý Němec pušovat do mě, takže to já se mu snažím v tom zabránit, jak to jen jde. Tak damašskou ocel bych mohl udělat plátovku. Tady si lepším v moždíře, ty se budou asi hodit, až budu dobývat město, nevím. Asi hned začnu dělat ty více hlavňová děla, který jsem před chvílí mluvil. Dílnu mám tady, seřazovací bod chci tady. Další hrdina Abdul, jo, ten je taky fajn, ale já na ně nemám peníze, aha, tak blbý. Mohu být samozřejmě něco prodat, ale já to prodat úplně nechci, protože já budu ten kámen potřebovat teď na hradby. Jsem zatím udělal ten základní čtvereček, což je samozřejmě docela k ničemu, takže... přemýšlím, že bych udělal dvojitou bránu, ale no... No, může se to hodit, tak uděláme dvojitou bránu, zrušíme plán. Přiděláme ještě jednu branku vedle. Zároveň asi jednu branku přiděláme tady dole. A do města mi stačí jednoduchá, tam je to jedno. No a kolem těch bran uděláme takhle dvě věže. Ať prostě máme každý ten směr trošičku pošéfovaný a peníze na to máme, nebo zkrátka suroviny, no je to kámen v tomhle případě, ne vlastně peníze. Jo, co jsem neudělal, tak jsem neudělal tu věž v tom rohu. Určitě jednu tady a určitě u toho města, aby to je bránilo, tady udělám ještě jednu ty brány takhle. Tady ze zhora to řešit moc nemusím, tam asi útočit nebudou, ještě tady by teoreticky se mohla někdy v budoucnu hodit. Samozřejmě zachybím posádku, aby tam hlídala, ale to ještě nepotřebuju. Plátovku tady, tady, koně, můžem taky tam někdy udělat plátovku. Tohle si vylepším, i když nemám v plánu používat to další. A co tu máme dál? Dál tu máme tohle na vylepšení kotlíku se smulou, to se může hodit. Co je tohle? Tady na ně pořád někdo útočí, ten mor to tam drží, nebo ty oběti moru teda. A je pošlu trošku víc dopředu, oni vám potom myslím, že můžou nakazit ty vlastní vojáky, jo, přesně tak. Takže většinou nechcete mít vojáky a oběti moru dohromady. Já tu mám dost velkou armádu, že já se tu stáhnu, mám tam kněze. No a pěkně tady promořím, oni tady se umřou ty oběti moru, ale pěkně zamořili, oni teď si tady nějaký damage, než ke mně dostanou, což je skvělý. No a až se sem dostanu, tak tady už si připravuju ty varhnová dělá. Už tady mám Geoffreyho vlastně, takže abych Geoffreyho mohl hodit nějaký vojáky, aby byl něčemu dobrý. A aby ti vojáci samozřejmě byli taky lepší. Dáme tohle. Co tu máme dál? Přijeli halapartníky jako posádku. Samozřejmě mám lepší šermíře jako posádku, protože mám lepší zbroj, ale... ty šermíře mám všechny ve skupině, tak vidíte, že tady střílím, samozřejmě on je Angličan, když přitáhne s dlouhýma lukama, já mám smůlu.
No, naštěstí to zatím neudělal, takže já jsem v pohodě. No a už můžu dělat arkebuzíry, což je skvělý. Oni bohužel stojí dvě populace jeden, takže to je trošku horší. Já jsem nedostavil nějaký budovy určitě, proto mi chybí populace a nemám stáje. Takže můžeme stáje postavit takhle třeba sem. A buben nemám, buben klidně nějaký můžeme někam šoupnout tady, ať můžeš tak svolávat vesničany, když bude potřeba, ono potřeba asi nebude, ale... Tak, co tady, no, můžeme klidně, surky máme, takže tady ta jakoby zbytečná vylepšení si můžu dovolit, turnaj můžeme si dovolit. Co taky můžeme dovolit je netěžit tolik kamene, protože to ani zdaleka nepotřebuji, bylo potřeba víc železa, takže to uděláme spíš takhle ten poměr. A to je zatím asi všechno. Jo, co tenhle, ten už asi mrtvý, takže to je vlezem dovnitř. Eliminovali jsme ho a zbavili jsme se ho. A já se teď stáhnu zpátky, stáhnu se asi sem. To nechce schodit z nějakého důvodu, nevím proč, nevadí, ať to tady klidně je. Vy můžete stavět potom hradby na tom území, který jste dobili. Jo, já jenom koukám, že uteklo dalších 10 minutek, takže já to se, já to už jenom saveovat jako jedničku, to je asi jedno. Já z toho se savenu. No a vy se můžete přepnout na další území, no a můžete se tady stavět. Což já tady žádnou jako extra baštu stavět nechci, ale udělám tady jenom takovýhle čtvereček. Protože on když tady teď půjde, tak jednak to musí se obcházet a potom se možná zdrží tím, že to bude ničit nebo takhle. Plus ještě nechci, aby zabral některý z těch nepřátel tu věž pro sebe, takže ještě obestavím přímo takhle tu věž jenom. Jsem moc netrefil, no to je jedno actually. Tak. Provést naplánovanou stavbu. Víte, že to nemá vizuál mých německých hradeb, ale francouzských. To je mi úplně jedno. Já to jenom teď mám, nádherně tady spotu a jim to z nějakého, nebo nějakým způsobem blokuje průchod ke mně tady ze spora, takže ten sporek nemusím tolik hlídat a budu hlídat jenom tohle. No mezi tím vidím, že ten soupeř pořád útočí tady ze zhora. Já si tady připravu další a další ta varhanová děla, určitě to bych chtěl ještě další. Těch varhanových děl není nikdy dost, no a potom to bude chtít nějaký moždíř, asi tři budou stačit na rozstřílení hradeb. Jo, to nejde označit dvojklikem všechny, bohužel. Takže po jednom. Neměl by teď přijít nějaký vojáci? Ne, neposlal jsem. No. To je trošku problém, co se tady vyrábějí ty moji vojáci. Zničili jedno to dělo. Měli balistu. Tak to ne. Ty děla jsou trošku moc drahý na to, aby mě ničili. Arkebuzíři, kde jste? Šup dopředu. Tak, Jeffrey. Ušení se měl být vepředu, mější fakt ne. Že jsou skvělý, že vám udržou armádu jako tak nějak pohromadě, ale... OK, tak ta balista tu asi moc dlouho nevydrží. Já mám moc váku tady, tady zdaleka není to tolik potřeba. Za těch šermířů, tady ten blok pošlu nahoru, tady se bude hodit víc. Já chci útočit potom odtamtud, tady to víceméně tady jenom proto, aby to tady drželi ty vojáci. Což je sice fajn, ale nepotřebuji na to tady asi tolik. Samozřejmě šoupnout jim sem pár děl, tak by taky mohlo pomoct to trošku bránit. Takže to možná udělám. Vezmu dvě děla odsud a pošlu jim to sem. To mi stojí jenom čtyři populace, ale ty děla to hodně vybafujou. Chtěl by to mnicha jim tam šoupnout, ale já fakt mám málo populace a budu potřebovat útočit. Takže já už nechci další populaci rvát dolů. Máme tohle, šermíře. Tím akorát dojde populace na 250. Za chvíli teda bude asi to chtít zautočit, jenže než budu útočit, tak já chci mít hotový ty děla, samozřejmě bez děl se moc daleko nedostanu, protože mít těch moždíře. A tady to vypadá, že už někdo útočí, tady vidíte katapult a už to je ostřelujou. Možná tam někdo chodí, jo. Tak kdo ví, jestli o tom tu přece nebudou na mě chodit. I když já to vlastně nemusím vůbec hlídat tady, já můžu klidně to hlídat až tady v tom brodě, protože taky brod, nemusím být tak předsunutý vepředu a mě to vlastně je k ničemu být tady. Já z té pozice žádný extra gain nemám, já jsem z toho měl gain, když jsem nechtěl, aby mi chodili dozad, což teď už nehrozí, takže můžu klidně to bránit až tady, tady si pošlu děla a budu v klídku, tak. Takže tady nádherně víte, jak to plní ten svůj účel ty hradby, on se tady zbytečně plítvá na to, já mám hromadu kamene, takže teoreticky já můžu ještě udělat jednu věc a to něco takovýhleho, že si to udělám růžek, až to zničí, tak ať si boří dál prostě.
si mluví o tom, že nějakou mozaiku z hradeb a on se bude pořád zdržovat, což je úplně to ideální. Tady si můžu udělat tajný průchod do hradu ze své vesnice. Proč ne? Ať máme kompletní budovy. Co ale nemám kompletní, tak to jsou vylepšení, tohle nejde dodělat, to se pořád opakuje dokola. Obou ručky nemáme ještě vylepšený, plus jízdní kopiníci by se mohly hodit, jsou vždycky fajn. Vylepšíme si koně, i když je nedělám, ale tak mohl bych někde někomu ukrást, potom by se mohli hodit. Tady mám nový děla, rozložíme. Já bych rád měl aspoň takových 10 těch varhanových děl, než půjdeme útočit. Plus samozřejmě to budu potřebovat na ničení armády, no a potom budu samozřejmě potřebovat ty tři moždíře na ničení těch jejich hradeb a budov, takže možná to trošku, no bude to chvíli trvat, tady prostě stagnuju, tak nějak vyčkávám. Tak víte, že jo, to tady katapultuje dál, nebo prakuje aktuálně spíše, tak toho využijem. Tady se to dá napojit, tak. Tady mu to napojíme. Prostě mu tady uděláme z toho takovou prolejzačku, kolik to stojí, kam nevím. On tam to bohužel napíše, kolik vám to, kolik vás to stojí, když to není vaše území, ale toto druhý území. Takže já tady stavím tak trošičku naslepo. Ale to je jedno, tak myslím si, že takhle to ideální to bude s tím stačit. No, nestalo mi to skoro nic. Ono stojí hlavně věže, hradby jsou strašně levný, takže tohle, než se tady tím nějak prostřílí, tak samozřejmě on by to mohlo obejít, jenže on nějak tupej, že minimálně obléhacíma strojema se bude snažit to ničit. Takže to já tady využívám. No ale já teď stejně nemám žádný problém s tím, že bych nedokázal ubránit tu zemí nebo takhle. Já teď fakt jenom čekám na to, až budu připravený zaútočit. Mezitím se můžu postavit děla na vlastní hradby. Protože kdybych náhodou se někdy potřeboval bránit, tak je fajn být připravený. Takže bych to pak jenom obsadil posádkama a byl v pohodě. No, můžem asi sem nahoru, surovin mám dost, tak je to jedno. Populace je pořád plná, nic dalšího to já tím pádem dělat nemůžem. Jo, tady vidíte, že ten buk, to jsem měl i v tom předchozím pokusu, že když se pokusíte postavit domeček nad bránou, tak vám ta brána prostě zmizí, nevím proč. Očividně jsem nějak totálně vybugovala ta hra. Ale to zvláštní, protože jsem to přeinstaloval. Použil jsem to i odinstalovační program, který vám najde všechny ty zbytkové soubory v systému a tak. Všechno jsem promazal. Všechno by to měla víceméně čistá instalace nová. A problémy přetrvávají, tak netuším, co se stalo. Ale to se asi nedá nic dělat. Děla už nám tady fakt pěkně množej, což je skvělý. Ještě abych měl dost lidí na to obsluhovat jich děla a potom ještě aby měl kdo bojovat. Ale ono to je ideální německá armáda, prostě vaše ideální německá armáda je udělat si varhanový děla arkebuzíry, že máte ohromnou palebnou sílu, nikdo se k vám nedokáže moc dostat. Trošku problém je, že hrajete proti Britům, kteří mají dlouhé lučišníky, to vás může trošku jako zamrzet. Ale vy máte prostě strašnou palebnou sílu a případně si k tomu ještě uděláte pár nějakých jezdců, buď kopiníků nebo šermířů a tím si to můžete rychle hlídat, že potřeba. Samozřejmě je to hodně populačně náročný, takže ono těch vojáků potom třeba tolik nemáte. Tak kolik těch děl se ještě bude dělat? Dobrý, děla už se dodělali ty malý, teď už se dělají ty hmoždíře. Což oni ty hmoždíře se dělají výrazně pomaleji, takže... Aha, ne, to nepotřebuju tohle, potřebuju... Tohle. Tady můžeme udělat tohleto, jak jsem říkal, suroviny je docela dost. Mohl bych asi přidat dalšího hrdinu, oni ty hrdinové pravděpodobně tady umřou, když to není kampaň, tak... tolik si neprotektím ty hrdiny, protože vím, že mi nemusí přežít. No, potom prostě umírají víc. Tak, soupeř začal pušovat tady ze spoda, že? Dobře, že tady mám připravenou nějakou tu obranou skupinku. No, samozřejmě zatím nemá šanci, protože tu mám velkou přesilu, ale nakonec by to mohl propušovat, takže vypadá to, že už ho tady tolik nezajímá tohle, jo, on to docela rozstřílel. I když to má ještě dost práce před sebou. Ale možná by to chtěl trošku posílit tu obranu. Maličko. Výhoda těch děl samozřejmě do střely, máte 110 metrů do střel, vlastně to v metrech asi jo. Zatímco prostě normální střelci mají mnohem méně, takže vy můžete všechno přestřílet na dálku a oni nemůžou vám dělat to, že vám zabijí střelcem a pěšáky na blízko a vy s tím nemůžete nic dělat. Když teda to hrajete dostatečně dobře. Což to je otázka, jestli to hraju dostatečně dobře, já mám teď dělat dost vzadu. Se snažíme teď trošičku popřesouvat dopředějíc.
Tak stáhnu ty vojáky trošku dozadějc. Mohlo by to nakonec vyjít. Tady mám ještě další dvě rozestavěný dělat. Tak rychle se o ně postarat, rozestavit. Poslat do toho nějakou posádku. No, kůže tady umírají, nějaký arkebuzíři tam umírají. Arkebuzíři mají ohromný damage, ale nemají to takový HPčka. Jo, ono tyhle věci mají větší dostřel než ty moje dělák, to je pak problém. A to je za counter si myslím na tady ty varhanový dělíčka, když oni mají normálně nějaký jiný dělostřelectvo. Tak to vám může dělat trošku problémy. Ale vy máte pořád větší dostřel než normální střelci, ale oproti dělům jiným, tak ty většinou mají lepší dostřely. O, tady útočí Hagen, ty to berou vážně, útočí normálně tady silnýma jednotkama. Ve velkém množství a útočí oba najednou, jeden na téhle frontě, druhý na druhé frontě. A to je dostřelují těma dělama, což je sice pěkný, oni mi zničili dělo, skvělý. Samozřejmě myslím ironicky. Skvělý není ani trošku, ale... Arkebuzíry, já tam pořád nevidím, oni tam jsou, já tam musím být nablízko běžet. No, tady jsem to asi odrazil, i když... No, tady jedno dělo mi zbylo, ale není tam pasažer. Palte, palte. No, teď mám takový obtížnější chvilky na obou frontách. Já to aspoň využiju na to, abych si doplnil arkebuzíry. No, pomalu bych to chtěl začít útočit, protože jejich tlak se stupňuje a tady spíš jako jim dávám čas na to se nějak zotavit. To je přece pomalejší, já asi v tuhle chvíli mám teď, no, teď ještě nevím, no, asi ještě pořád, jo. Bych řekl, že jsem silnější než nepřítel, poměrně o dost. A čím dýl já tady prostě takhle budu nic nedělat, tak tím větší dám šanci soupeřům s tím něco udělat. No, já se snažím teď prostě udělat nějaký oddílky, abych tady měl ty vojáky nějak ovládatelný. Tady bych chtěl určitě posílit, tam je strašně málo vojáků. Jo, mám tu dvě děla, myslím, že mi jedno umřelo, tak dobrý. Nebo se jestli znám poslal nějaký další, teď si to úplně nevybavuju. Tak dobrý, druhý je možný, že je postavený. Jeden už je tady, že útok už, už se určitě blíží, ale... Ještě bych tady rád udělal nějaký hrdiny před útokem. Jsem tady možná ten turnaj měl, pak jsem si toho nevšiml, jak jsem tady teď bojoval trošičku více. Tak klidně i tohle můžeme vylepšit, vylepšíme si prostě už tak nějak všechno. Teď mi to jedno, já mám surovin relativně dost. Útočí tady opět i s hrdinou. Tohle je nepříjemné. A já moc ne, jako nemám čím bych to tam šel podpořit dolů. Kušiníka možná, jsou docela špatný na útok, jsou dobrý na obranu, takže to sem pošlu, to tady bráněj. No ale tohle je špatný, já myslím, že se tam vůbec stihnou dostat. Pošleme tam asi pár arkebuzírů, pár luků. Se tam dostal, kde mám strašně moc střelců a nemám nic jiného skoro. Chtěl by to zase přidat nějaký šermíře možná. Minimálně na obsluhu těch děl a tak. Tady dole to asi umřelo, dobře. Tak já tam pošlu tuhle skupinu s tím Jeffreym. Thorvald, měl jsem ještě peníze. Třeba počkat, až mi nabidou, no tady to není dobrý. Tady to teď pušnuli. Tak já si tady udělám takový druhý boj tady. Já bych to samozřejmě mohl bránit až u těch hradeb, ale tam potom hrozí, že oni se mi dostanou do města. A to samozřejmě by byl konec. Takže tomu se snažím vyvarovat. Kde jsou ty peníze? Zrušte ty arkebuzíry. Já potřebuji toho Thorvalda teď, než to zmizí. Tak to se moc nedaří, ale snažím se pušnout zpátky. Agresivní postoj, útočte lidi. Dobrý, peníze jsou. Thorvald. Thorvalda pošlem sem nahoru a oni útočí i nahoře, útočí na obou frontách najednou. Což samozřejmě jako dobře dělají, ale mě to aktuálně úplně nevyhovuje. Proč se mi to dělá nehýbou? Oni mi vystřelili posádku nebo? Z jaký růdy se mi to dělá nechtějí vůbec hýbat? Proč tam vypadá, že tam je posádka, ale... Nevím, nevím. Tak, je čas na další savík. Dobře, já tu posádku můžu složit z čehokoliv, prostě někdo do toho nalezte, do těch dělat, to umí střílet. No velký problém, jako mi tady strašně chybí attack move, protože máte attack move, tak vy to prostě někam šoupnete. Tak se o tu bitvu nemusíte tolik starat, můžete se starat někde o nějakou jinou část. A my ty váci bojou sami, jenže z nějakého důvodu mě ten attack move vůbec nefunguje, nevím proč, protože mi dřív normálně fungoval. Je tu teda útok, ale to ani nedá se jako attack move použít. No, možná mi nefungoval, ale měl jsem ten pocit, že mi fungoval.
Tak, tady už to můžeme nechat, tady ty vojáci to moc neubráně jako sami dlouhodobě, ale krátkodobě tam můžu nechat se o to nějak postarat. Gram Torvalda, Torvald, arkebuzíři, nice. Tak, udělat skupinu, mám Jeffreyho, mám Torvalda, mám lučišníky a dělá. Tady přidám dva mnichy do té skupiny. Tady přidám tohle. I když možná u těch arkebuzírů by bylo lepší, no to asi může fungovat. Tak, no a teď mám jednoduchou věc. No, nebo dobře, ono není jednoduchý to, že já tady mám hromadu těch moždířů a nemám do toho lidi. Což vlastně, proč nemám lidi, proč dělám obou ručky, to nevím. Tohle se mělo dělat a lučišníci se asi můžou dělat, že hrdě dělat nechci. Jo, už je budu potřebovat mnichy, tak aspoň tři. A ty si pošlu tady od toho spodního koridoru, aby to tady pomáhali healovat a bránit. Tak, sestavíme ty moždíře. Jedna skupina, on ten brot je docela malej, on je menší než vypadá možná. Jenže já nemám asi dost lidí na to, abych ty moždíře vybavil, mám na to dost lidí, skvělý. Tak v tom případě můžeme pokračovat v útoku. Tak jde, my si teda ty děla umě odjet. Jo, mi tady zase chybí někde nějaký lidé. V nějakých dělech minimálně, já nevím ve kterých. Už je stejně jenom žádný další lidi, kterým bych to poobsazoval, ale... Tady v tom jednom děle chybí člověk. Tak to někdo obsaďte. Dobrý. Dobrý. Armáda se mi hýbe, což je skvělý, no a já tady to všechno využiju. Pošlu to sem dolů, protože ze zhora teď na mě útočit nemůžou, tam útočím já, takže aby mě pušovali na, jako na zpátek, tak na to jim moc nevěřím. Já vím, že jsem teď saveoval, ale tak pro jistotu si to uložím ještě jednou, protože bych nerad, kdyby to spadlo, znova tady řešil, v jakých dělech mám lidi a v jakých ne. Když to trošku buguje, jako ta armáda, jo, moc se to nehejbe. A teď tam nechybějí lidi. Wow, proč to funguje tak blbě? No oni očividně ty dělá nemůžou být v jedné skupině moc s normálníma vojákama, protože pak se to totálně rozbije. Jo. Dobře. Tak jo. Já tady vlastně ani nevím, kde ty soupeři pořádně jsou. Já tady tu mapu, jak jsem říkal, už nemoc neznám, takže tady jedu tak jako naslepo. Někde je najdem. Ale já mám ohromnou palebnou sílu, takže asi by neměl být problém. Tady mám vylepšení obrany všude, mám lučišníky se zápalnýma šípama, mám prakticky všechny vylepšení ve hře. Populační limit na maximum. Samozřejmě ano, něco mám spotřebovaného v obraně, ale... samozřejmě ty moždíře, než se sem dostanu, tak to bude chvíli trvat. Ale já nepotřebuji vlastně na souboj potřebuji ty varhanovi dělat ty moždíře. Samozřejmě se můžou hodit na střílení nějaký vzdálený artilerie, ale... Tak ono je to podobný, ona ta mapa bude čtvercová, akorát ta minimapa to strašně zkresluje. Takže já jsem teprve u toho brodu, jako je tady přede mnou, teď tady bude chvíli ještě plácek. Vlastně takhle dlouhý, až pak budou hradby, takže on bude až někde, no, až docela za dlouho. Tak, a já tady vidím už nepřátelský vojáky, takže já to okamžitě pušnout do nich. Kde mám ty děla? Děla střílejte. Děla jsou někde na sváče. To není dobrý. Palte, hoši. Jak to vypadá, ty arkebuzíři, jako mám přesilu, já to je vyhraju, samozřejmě budu mít ztráty, docela nepříjemný, ale tohle ještě vyhraju. Dělá dopředu, samozřejmě potřebuji mít naklikaný vojáky, nebo arkebuzíři, protože jste hromadu zlatá, to já teď úplně nemám, dělám prostě základní vojáky, buď je pošlu do útoku nebo do obrany, to už je fuk. Tak, Jeffrey tady hodně umírá, vůbec nevím kde. Co se mi samozřejmě nelíbí, takže jsem ho stáhnul, pokusím se ho zachránit. Tak, dělat tady rozstříleli. Tyhle ti rozstřílí tohle. Ten Jeffrey je na tom špatně a nějak ho nehýlujou. Potřeba těm mnichům dát, aby hýlovali přímo jeho. Jo, hýlují ho, ale pomalu zkrátka, no. Tak, rozstřílejte tu věž, že se mi to neplete. Tady je balista, oh. No normálně bych si cizí balistu nebral, ale... Teď se mi to náramně hodí.
protože použiju, ještě mají nastavenou přímo na sebe, takže v útoku na ně použiju jejich vlastní balistu. To se mi povedlo teda mi to takhle připravit, ale rozhodně se nebudu stěžovat. Tak. Musím používat toho Jeffreyho zase, asi nemůžu dovolit prostě takhle dlouho nepoužívat hrdinu. Kdo mám svoje dělá? To někde zasekaný, ale už se přibližou dopředu. Tak jsem poslal schválně lučišníky do prostřed jejich vesnice, ať je podpálí. Aspoň jim skoří vesnice, kdyby se mi nepodařilo je dobít. Víte, že ti lučišníci na dálku jsou nepříjemný proti arkebuzírům. Na druhou stranu, proti těm lučišníkům by měly být dobrý ty moje varhanový děla. Což teda úplně nemám ten pocit aktuálně. Se nedaří to naznačit. V moždíře potřeba by rozstřílenou spíš tu věž teď aktuálně, tak. Ty varhanový děla potřebuju... Nevím, proč se mi označuje všechno. Varhanový děla stáhnout, ale všechny. Zpátky. Tak, tohle sem. No, ani mi to je moc nepomřelo. Jako jakmile máte prostě takhle armádu, která má velký dostřel, jak vy si dokážete držet soupeře od těla. Moc to je nezapalují ty lučišníci, že? Co ta balista, jak je má dostřel? Může někam reálně střílet na tu věž třeba, to by bylo ideální. Ty střelce až víc dozadu, víc dozadu, všechno chci mít víc dozadu. Vlastně já nemůžu mít všechno víc zádu, protože já potom neuvidím tu hradbu, na kterou se snažím střílet, takže to by mi potom nevycházelo, nefungovalo. O, ta balista asi, jo, jestli může střílet tu věc, tak to mi asi pomůže. Je potřeba další arkebuzíry, já jsem říkal, že dělat nebudu, ale potřeboval bych je. Kam jsem vlastně seřazovací body, jo, tady. Potřebuji sem dostat další vojáky. Ale to vypadá dobře, ten útok vypadá dobře. Možná to tak nevypadá, ale vypadá dobře. Tak, rozhodně se potřebuji prostřed dovnitř. Čím dřív budu vevnitř, tím dřív můžu ukončit. Arkebuzíry. Ty pěšáky na blízko tam mám víceméně proto, aby chránil ty arkebuzíry. Já se potřebuji prostřed úplně tu díru skrz. Ta věž ještě za další hradbou, vidíte, že soupeř to má taky dobře postavený, takhle. Tak a zkuste, kde ta balista? Ta balista nemá bohužel dostřel až na tu kasárnu. Zapalte to, jestli můžete někdo. Arkebuzíry si stáhnu. Pěšáci tady něco dělají. A hlavně ty lučišníci měli už dávno zapálit tu vesnici, což se jim nějak nepovedlo, nevím proč. Tak, palte, palte. Arkebuzíři zpátky. Tam na mě něco střílí někde zezadu, ze zhora, nevím. Jo, tady mají vojáky. No tam mají. Pošlu tam ty vojáky na blízko, oni tam vystřílí. Tu jsem všechno, oni nemají ty. Věci se smůlou, takže bych se neměl bát, že by mě zalili smůlou. Já musím zrušit ty šermíře, protože to se to neruší. Bohužel šermíř dlouhý meč nemá klávesovou zkratku, což je pěkný oprus. No a budu dělat ten arkebuzíry. Potřebuji arkebuzíry, lučišníky, na to abych je rozstřílel. Jinak kontroluji si, jestli na mě neútočí. Jinak vidím, že uběhlo dalších 10 minutek. Uložíme. To je docela nadějně, když už to nespadlo, to je skoro 3/4 hodiny, tak by to mohlo už nepadat. Já jsem to všechny tři ty hry zkoušel na stejné mapě, jak jsem říkal, že mi spadly. No a tady tu hru jsem si právě teď vzal jinou mapu, takže je možný, že ta jedna konkrétní mapa byla nějaká vybugovaná. Soupeř změnil strategii, začal mě útočit z druhé strany. No, dobře pro něj, špatně pro mě. Naštěstí, já tady mám pár vojáků, takže tam pošlu. Teď využiju konečně možná ty děla tady, šermíře pošlu nahoru, ať to tady bráněj. A co je tohle? Jo, oni tady pobíhají v městě. To jsem trošičku možná zklamal v té obraně, nebo tady to držím, no to je jedno, budem se zajímat o útok. Nebo já jsem o ten útok se úmyslně už tolik nezajímal, protože vidím, že už je to hotový. Už pak jenom stačí, tak, zapálit tu věž a rozstřílet tu věž. Na rozstřílení ty věže se ale musíme nejdřív prostřílet dovnitř. Což samozřejmě chvíli trvá. Co se týče tými balisty, no na vesnici asi kašlu. Ta balista už nikam moc střílet nemůže. Takže já tady bylo, že mužstvo klidně tady nechám, to tady se nějak jako v zásadě neplete. Dělá palte, palte si můžete už. Ty moždíře bych tam potřeboval dostat, oni ty malý dělíčka, jejich nevýhoda je, že nemají moc dobrý damage proti budovám samozřejmě. Jejich primární síla je v tom, že jsou dobrý proti... Okej, to byl dostřel, wow. Jejich síla je, že jsou dobrý proti pěchotě převážně.
A tady vidíte, že dokonce tu hrdina s armádou na mě útočí. To není hezký. Ale útočíte ze spoda, že já tady ty vojáky musím nechat, protože to není tak, že by útočil z jedné strany. Takže zatímco já tady útočím na toho jednoho, tak tady očividně se snaží dělat plný útok na mě, což jako absolutně chápu. Dobře dělá. Akorát mě to teď aktuálně mě to dobře nedělá. Tady ostřím z těch věží, jenže já tady mám strašně malou vojáků, na které bych to postavil ten celý boj. Což je trošku problém. On mi tady vykosil tu posádku na těch dělech. OK, teď bych se potřeba stáhnout odsud. Asi můžu, jako sice tady riskuju, že zautočí, jenže z druhé strany mezi tím už opravdu zautočil. Tak, mě teď úplně k ničemu tady, já tady musím zavřít hradby. Tak, rozdělím mu tu armádu, tím mu zůstane ten hrdina vevnitř, už umřel. A teď se musím postarat o to, abych je tady rozstřílel vevnitř a zabil. Já tady mám vojáky, takže mělo by to jít zvládnout. Jo, útok je docela masivní. Tak, já se pokusím znovu si obsadit ty děla, jestli to půjde. Mělo by to jít, tady se bojuje, aha, my se bojuje tady. Takže se bojuje úplně všude snad. Tady to rohový dělo, kdyby se mi podařilo obsadit. Tak. Obsaďte to. Sedět tady. Je to trošku chaos. No, mi to je dobře, tak jasně, jakmile jsem stáhnu nahoru, jako mě to začal vraždit. Já tady rychle ukončím tohle, co zbavíme, dobrý. No a využiju toho, že ten mamlas na mě útočí a já půjdu zautočit na něj, protože on tím pádem bude mít doma mnohem méně vojáků. Já bych to měl v pohodě zvládnout odrazit, jenom se tady musím trošičku soustředit, vidět si pořád v tom, co se tady děje. On mi začal zabít vesničany, což vlastně pro mě je to v tuhle chvíli dobrý, protože jak můžete vidět nahoře, já mám hromady surovin, mě jsou nějaký vesničany téměř ukradený, když to vezmu čistě z praktického hlediska, ne z morálního, což jako je to hra, tak proč to tak nebrat? Takže mě teď zabijou vesničany, s tím pádem mi uvolní populaci, no a já za tu populaci můžu udělat další vojáky, takže pro mě je to teď vlastně docela výhodný. No, jinak si myslím, že ten... Oh, tady mě zabije na těch hradbách. Jo, tamhle arkebuzír. Wow, tady není arkebuzír, tady jsou obou ručky. Já mám nějaký vojáky. Myslím, že tady nahoře, jasně. A tady se mi ti vojáci zasekli, nechtějí pryč. Vezmeme si plán stavby, půjdeme do tohohle území, ještě do toho třetího území. Tady můžeme bořit, tak tady zboříme nějaký věci, aby se mi tady nepletlo, mohl jsem odtud odejít, třeba mi to pomůže. Zbořit, tak. Ještě zbořit tohleto, nebo nevím. Tak už jste schopni odejít, vojáci. No, nějakým způsobem se to jakž tak hejve pryč. Jo, tady jedno dělo nemá vojáka. Rychle doplnit. No, mezi ní, co se děje tady u mě doma. Tady je chaos samozřejmě, ohromný. Který moc nepodporuje to, že ho tady příliš neřeším. Jako určitě jste hodí ty děla. Ne, že ne. Teda tady by se hodilo, kdyby tam byli lidi na těch dělech. Kolik mi vystřelí těch vesničanů? Poměrně hodně. Já dám rovnoměrnou těžbu surek. No, mám tady připravený vojáky, kdyby se dostali prostě skrz ty hradby ke mně domů, jak to mám vojáky, který to rozstřílí, to není problém. No a jinak teda jdem pokračovat v útoku, doufám, že ty vojáci už se z toho vymotali nějak. Jo, zdá se, že tam nikdo nezůstal. Ta jedno dělo se nějak nehejbe, ale... Dobrý už, jo? Takže jenom jdeme zničit toho posledního. Což jakmile na ně začnu útočit, tak potom můžu vzít i vojáky z obrany a použít je taky v tom útoku, protože už se nebudu potřeba bránit. Těch vojáků tam mám docela hodně. Takže to bude docela dobrá posila.
Nedostatek místa pro život, ok. Dáme všem, ať pracují. Mám 30 vesničenů, to je 10 vesničenů na každou surovinu. To v aktuálním stavu bohatě stačí a ta populace je pro mě mnohem užitečnější, protože můžu udělat víc vojáků. Vlastně díky tomu jsem udělal ty vojáky v obraně. Ty vesničany, které mi zabili, tak místo nich jsem udělal ty vojáky a jsem schopný bránit a útočit najednou. Samozřejmě, kdyby oni byli jako výrazně chytřejší, byli to třeba živí hráči, tak v nějaké 1v3 situaci bych neměl moc šanci. Protože by prostě zautočil všichni tři najednou, nebo by si pomáhali a ten třetí by na mě útočil a tak. Proti těm botům to není zase tak těžký, prostě dokážete se ubránit poměrně malou armádou někomu. Oni si příliš nepomáhají, i když ten žlutý tady na začátku šel trošku pomoct tomu modrému. Ale moc mu to nepomohlo stejně. Tu máme další arkebuzíry, no těch vojáků je mám fakt hodně. Jen je vyslat dopředu. Kdyby se mi skvěle hodila jako taková hromada arkebuzíru, co mám doma. Tam mám možná víc než útoku. No, skoro stejně. A už tu máme nějakou skupinku soupeřů, nebo skupinku, my jsou zatím dva muži, ale... tamhle už je něco dalšího než dva muži, tak rychle tam posílám všechno, co to jde. Palte, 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 všechno pal. Zastřelte někoho, kdo toho dělá už konečně, dobrý. Jako tím, že vám stačí jenom zastřelit někoho, kdo vám dělo na to, abyste z toho děla zbavili, tak je fakt jako dobrý. Ty děla fokusnout jako první, zastřelit vždycky nějakého toho jednoho člověka, no tady to schytám docela hodně. Já jsem toho mě... no, zpátky, tady je to úplně špatně, já boju bez těch děl. Tady trošičku se ukazuje to, jak ta hra je staršího data, ten pathfinding tady úplně nefunguje tak, jak bych si představoval. Tak prostě ty děla se někde zasekly úplně totálně, vůbec mi tady nepomáhají, akorát mi začali umírat vojáci úplně pro nic za nic. Já si okamžitě snažím teda sem poslat ty vojáky z domova. Umřel mi Jeffrey, blbý. Ale co se dá dělat, uděláme si novýho hrdinu. Když to než mi umřel Jeffrey, mě začíná štvat, že mi tady začíná umírat všechno. Což samozřejmě ty děla by měly nějakým způsobem pokrejt, ale když oni skoro nic nedělají, on vždycky stříhá jedno, zbytek někde umírá, pak je to těžký. No, ani nemluvím o těch moždíří, který jsou úplně mimo. Tak dělá šup šup. Jestli jsou nějaký bez posádky, tak by to posádku chtěl doplnit, ale ne ono. To mi se tam prostě jenom zaseklí zase. Jo, tady je jedno bez posádky. Tady je jedno bez posádky, tohle má posádku, je zaseklí úplně stejně jako ty bez posádky. Skvělý no, skvělý. No tady Alrich, zabijte ho. Tak moji vojáci jdou, když dost pomalu a půjdu dost dlouho, tak Jeffrey se nám tady reinkarnoval. No a co já teď udělám, tak není nic jednoduššího, než si vzít kasárnu, lukostřelebnu. Čím ještě děláme vojáky, nějaký kněze můžeme dělat a želář, kde želář, želář. No a prostě tady budeme klikat, jo tohle moc nenaklikám, protože mi došlo zlato. Takže šermíře. Lučišníky, jo, no ty máme zkratku, aspoň něco. Můžeme udělat pár kněžích, můžeme udělat žháře, můžeme udělat šermíře, to sem teď všechno bude chodit a bude mě tady postupně supportit. Děla tu mám, takže začneme obsazovat dokola ty děla, až mi dorazí tady moje nová posila z domova, která je fakt daleko, jako trvá to strašně dlouho, ten výhled ty obrovský mapy. Tady jako musíte fakt ideálně zvládat dobře ty souboje, ne jako já tady, protože vy potřebujete, aby vám v těch soubojích umíralo co nejméně vojáků. Protože nemáte prostě moc čas přecházet celou mapu a pomáhat si někde, takže... Tak zpátky, tady se bojuje moc vepředu a to se mi nelíbí. Abdul. Je tu Abdul. Co tam dělají ty děla? Palte dopředu, ne dozadu. Jo, oni tady střílejí na ty mrtvoly, no, ale vystřelil jsem aspoň tu vesnici, to je dobrý. Co dělají ty hmoždíře? Palte sem.
Taky lidé mohli nádherně pomoct. Tady je takových užitečných věcí, které prostě pořád nic nedělají. Dobře, umírající Torvald není úplně užitečná věc. Už tady začínám hodně potřebovat ty vojáky. Chybí mi tady vojáci. Oni mi štve, že ty dělají zase. Ale ne, oni mají dostřelo, tady víte, jak to lehlo. Tam to prostě se střelo pár děl a bylo to. Prostě ty dělají, že se podaří, aby to proclo, tak je to úžasný. Jo, taky bych tady mohl otevřít ty brány, aby ti vojáci mohli chodit tudy do toho útoku. To taky může pomoct. To je nějaký kněz? Skvělý, tak ať jde k Torvaldovi. A ty moždíře, já ani nevidím jejich hradbu, já jsem se ani nedostal ještě na jejich hradbu na dostřel, jenom to je tak jako boju strašně nedálku. Jestli vůbec má hradbu, jo má hradbu, jakou malou. Tady vidíte, jak prostě absolutně nevyužívají ten prostor, který jim to dává. Dobře. Takže já se snažím přemístit blíž, palte, palte. Protože chci využívat tady všechno, co mám a ty dělám mnohem líp, rozložím tady na té rovné planině, kde se možná nebudu tolik bugovat. Bohužel, dokud já jsem takhle daleko, já nemůžu střílet ty hradby, vidíte, jak já mám dostřel. Nepoužívám moc tu strategii, jak jsem dělal v kampani, s takovýma těma fejkovýma katapultama, nebo beranidlama, nebo co to bylo. Možná věže obliací, že jsem si vzal vozíky s obliacem a věžma, těma jsem zajel pod nepřátelské hradby, vyspohtil jsem to a střílel jsem to z dálky katapultama. Tak to tady teď nedělám. Ono je to docela efektivní proti botům, ale tak nějak mě to úplně vůbec nenapadlo, jak jsem to nějakou dobu nehrál, že jsem to vlastně nějaké dělával. A aspoň je to takový realističtější to obléhání. No, on má tu běžně takhle, jako to si to dobře ochránil tou hradbou, no. Má tady nějaký obrovský hrad za sebou určitě, ale tady vepředu se mu to moc nepovedlo. Tak a tady začnu střílet plnou parou. A kde máme toho Jeffreyho? Už je někde poblíž, ne, ten je daleko, populace není. Ale vidíme, že jako posily jsou tu velký. Stačí jenom, aby někdy přišli. No a pojďme střílet moždíře, nestřílej asi po té věži, jak by měli. Tamhle, no dobře, já se musím tady to postarat trošičku jinak, já musím prostě dovnitř. Dělají to úplně sem, všechno dovnitř. Protože já tady mám problém s tím, že oni tady mají nahoře vojáky u těch děl, který mě zabíjejí těma balistama na dálku. Což ve chvíli, já takhle naběhnu pod ně, tak to eliminuju, oni už nemůžou nic. A to jen začnu zapalovat, tak se tady to všeho zbavíme. Tady mám malou chybu, že má všechny věci na jednom místě nebo naplácaný na sobě. Takže jednak se ten oheň ještě přenese a já nemám problém to prostě z jednoho místa všechno popálit velmi rychle. No a on během toho na mě zautočil. Takže mi zabijí další vesničany, tady Tybaut s nějakou jednotkou. Jsem se jí vůbec nedal pozor, nenapadlo mě, že bude útočit ve chvíli, kdy já útočím na něj. V zásadě mi to jako asi moc nevadí, no. Aspoň se oslabil doma, tady on stejně ničeho nedosáhne. Já ho tady ještě asi odrazím dokonce. Vojáky tu pořád produkuju. No jak umřeli další vesničany, jak mi to odemklo akorát další populaci. Jo, ty baut to je docela kosí, ale tak to už asi nedá. Ale ten Angličan měl taky docela malý hrad, ale vidíte, že měl jakoby dvojitou hradbu před tou věží. Samozřejmě, když zautočil ze zadu, tak tam měl stejně aspoň věže. Ale z té strany, odkud jsem útočil, tak to měl docela dobře obrněný. Ale tenhle měl jenom jednoduchou hradbu a ještě z té strany od nepřátel neměl vůbec krytí. Měl krytí tady spíš jako, nevím, ze zadu někde. Ten to moc nezvlád. Tenhle se k hradbám nedostal. No a co se týče mých hradeb, tak samozřejmě já mám jenom hradbu po obvodu. Chtěl jsem tady potom dělat ještě nějaké vnitřnější hradby, ale už jsem se k tomu nedostal, nebylo to moc potřeba. Oni ani za ty hradby moc neútočili, k tomu se nedostali, k tomu jsem je nepustil. Protože všechny obláci, z které jsem předtím většinou bránil v těch brodech, takže se nedostali až k tomu, aby střílili na můj hrad. Ale vždycky podle mě chcete udělat takhle ten vnější okruh a potom ve vnitř můžete dělat, co chcete, jako... On klidně by kolem tady toho mrňavého vevnitř mohl mít ještě ten vnější okruh a měl by to mnohem lepší, protože by měl dvojitou hradbu. Takže vždycky bych začal takhle a potom uvnitř už si můžete dělat něco takhle menšího. Ono je to dobrý udělat něco menšího, i když je lepší, když máte jakoby víc vrstev. Když máte třeba takhle bych měl kasárnu, není úplně možná dobrý mít hned takhle vepředu, chtěl by to dvojitku před tou kasárnou, ale prostě takhle bych si oddělil samostatně kasárnu, oddělil bych si samostatně tohle, prostě ty rohy. Potom mezi těma rohama bych jako měl spojení.
Takže bych měl prostě celou takovou vrstvu s těma výrobnýma budovama. No a potom zatím bych udělal ještě jednu hradbu kolem toho prostředku, takže bych měl vlastně tři vrstvy hradeb, kde bych se vždycky mohl stáhnout za tu další, aby mi prostě nezabili ty třeba nejcitlivější budovy někde na začátku. Ale tady už se to nějak zdržuje ten útok, třeba bys dělal prostě tři na tu věž, ty možný, že bys měl udělat krátký proces, ty mají 1750 damage. Můžeme kouknout na animaci, jak to nabíjejí, to je docela pěkně zpracovaný. Nebo jak to prostě takhle nabuší, tady ten si dokonce vleze nahoru. A výstřel. A znova se dolů. A jede to celý znova. Jako to je máš moc pěkně zpracovaný na to, z jaký doby je ta hra, tak jednak graficky to vypadá pořád dost dobře. Zvlášť ty modely jednotek. No a tady ty animace k tomu vypadají fakt skvěle. Další výstřel, no to už určitě stačilo vzhledem k tomu, že tady stříhají tři najednou. Že se mrkneme, jak nabíjejí ty varhanová děla, to mě to zajímá. Jo, jako nasype prostě ten prach do všech těch jednotlivých hlavniček. Nebo nesype to jenom do těch vrchních tří. A stejně docela fajn. No, tady už teď jenom vyhrát, kde je ten Jeffrey. Jo, tady mám celou armádu nějakou zapomenutou. Taky se stává. Tak tady budeme vevnitř touhle skupinkou a vyhráli jsme. Takže ukončíme probíhající misi. Nakonec to tady nespadlo ani jednou. Čas mi se hodí na 11, což je trošku víc, než byl reálný čas, protože jak se koukám do OBSka, tak to trvalo hodinu, ten záznam zatím, takže to tady trošku nadsazuje ten čas, ale to je jedno zhruba hodinová hra, řekněme. No a už mi to nespadlo, takže snad to bylo prostě asi jenom kvůli tamtý jedný konkrétní mapě, že to padalo. Pokud vám to bude padat taky, tak klidně mi napište do komentářů, jestli máte problémy. Já bohužel asi bych neměl moc vám co poradit, protože já sám jsem si s tím moc jako nevěděl rady. No ale jenom mě to zajímá, jestli to třeba hrajete a měli jste s tím někdo nějaké jako problémy, protože jak říkám, za tu dobu, co jsem předtím natáčel celou tu kampaň, což měl já nevím, nějakých 30 dílů, tak mi to nespadlo snad ani jednou a teď mi to spadlo hned třikrát za sebou, tak jestli nevyšla nějaká aktualizace pro Windows, která to nějak schazuje nebo něco, je to zajímavé. Každopádně ještě k výsledkům téhle hry, takže tady máme technologii, kdy jsem vytvořil nejvíc vojáků, ale ne zas o tolik, tihle dva dělali taky docela dost. Nebo to nejsou jenom vojáci, to jsou jednotky celkově s vesničanama, jasně. Stavby postaveny, já měl snad všechny ve hře, tenhle ten asi neměl ten průchod. Zajímavý, jak prostě měl výrazně víc než ten červený. Vylepšení vyzkoumána. Zároveň taky měl víc vylepšení, samozřejmě ano, zabil jsem ho později, ale myslím si, že v tu dobu, když už jsem útočil na to červeného, tak oba měli být vymaxovaní, ale těžko říct. Co se týče armády, no tak zabitých jednotek měl ten žlutý taky víc, ale ono je to daný hlavně tím, že on mi tam pořád útočil na ten domov, kde já neměl moc silnou obranu, takže on to tam docela dobře vraždil. Samozřejmě já mám těch killů jako úplně brutálně. Tenhle mi zabil 9 vojáků na začátku, jak se snažil bránit. Ten chudák nic moc. A umřelo mu 178, to je fakt poměr, který nechcete mít. Tady ten má docela dobrý, umřelo mu jenom toho dvakrát víc, než kolik toho zabil. Tadle zase trošku slabší. Takže i ten žlutý, přestože měl nejhorší území, tak jako byl ve výsledku nejnepříjemnější. I když pro mě byl taky dost nepříjemný ty dlouhý lučišníci u toho Angličana, ty byly pěkný oprus, protože měl velký dostřel. No a ekonomika, co se týče těžby, tak jako vidíte, že i přesto, že mi tam vyvražil ty vesničany, na konci už jsem teda moc netěžil, tak stejně mám prostě tolik surovin, jak oni dohromady skoro. Jaký teda samozřejmě. Ale oni očividně dělají docela málo vesničanů a potom prostě nemají dost surovin na to, aby to ekonomicky utáhli. Na druhou stranu já měl prostě 10 000 surovin, který jsem vůbec nevyužil. V tom Castle Strikeu, pokud si dokážete nějakým způsobem ubránit vesnici, že vám ji nevypálí a nevyzabíjí vesničany, tak rozhodně nemáte s ekonomikou problém. Trošku je to někdy horší v kampani, že máte víc omezený ten populační limit. Ale jinak prostě suroviny problém vyloženě většinou nejsou. Takže to bude asi už skutečně všechno pro tenhle díl, který teda byl složený ze dvou částí. Tu první část už jsme ukončili předtím, teď už teda ukončím i tu Castle Strikeovou část. Takže všem, kteří jste dokoukali až sem, tak vám ještě jednou děkuju. Ať už teda za zhlédnutí tohohle dílu, i téhle části, nebo celkově za nějakou podporu a sledování mého kanálu. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký komentář, ať už k tématu té první části, nebo ke Castle Strikeu, nebo k čemukoliv jinému.
Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte pod tímto nebo i ostatními videí nějaké ty lajky. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte na kanále odběr. No a do nějakého dalšího videa. Ahoj, ahoj.